A to vypadá na tom mostě spíš, jak kdyby tam šla Ellie, že? Taková jako drobná postava, to víc vypadá na Ellie, než na Abby. Protože tady tímhle procházela Abby, že jo? Abbina. Abbina. Tohle už asi bude Abbina. Kurva, ale stejně nikdy neodpustím, že zabila Joela, i když ji chápu. I když ji chápu. Tak přátelé, já vidím, že už píšete, já si teda zapnu, nech toho, já si zapnu chat, nech to, už je nás tady 10, výborně, CCL, zdravím tě, Lukix, taky tě zdravím, Fifinko, ahoj, ale no to nebylo na tebe, Snupičko, jak když takhle mluvím, tak on si myslí, Snupi, že takhle mluvím, no nic. Jsi brknul, fuj, tady brkáš a prdíš, to je hruza. Přátelé, kamarádi, vás tady vítám vás u dalšího herního livestreamu. No a nebudu zdržovat a půjdeme pomalu na to, co říkáte. Tohle stejně bylo úplně super mise, nebo mise jako část, pasáž v nebesích. To byl právě minulý stream, kdo to neviděl, tak se na to podívejte, protože to bylo fakt perfektní. No ale jak už jsem řekl, nebudu zdržovat. Dneska jsme začali o 4 minuty dřív. Nebudu zdržovat a budeme pokračovat. Tak jo. Teď ta důležitá věc. CCL, čau kočka, tak to bylo asi na Fifinko, ne na mě, že jo. Přátelé, kamarádi. Důležitá věc. Dnes ještě jsem v práci až do zítřejších 15 hodin. Takže pokud mi zazvoní telefon, tak budu muset stream rychle vypnout a rychle odjet, třeba na 20 minut nebo na půl hodinky, jak když záleží kam a tak dál. Čili kdyby náhodou se cokoliv stalo, slyšeli jste takový kdyby zvuk, takový pep, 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 takový, fakt to zní podobně, jako takový zvláštní alarm, tak to budu muset rychle vypnout a streamovat třeba později, že jo, nebo prostě zítra nebo tak. Ale ty alarmy jsou takový, jak kdy, jo, třeba včera nebyl ani jeden, dneska byly 4, jo, ale byly jako 3 hnedka za sebou úplně. Kvůli prostě nějaké blbosti, to je jedno. No prostě uvidíme. Švédo, zdar jak svině, vítám tě. No a my tedy pojďme pokračovat. Já už prostě chci vědět, kurva, co se bude dít dál. Chci vědět, jak to dopadne a tak dál. A jedno s druhým. Inženýr Tomáš Pátý, nebo Tomáš V. Do prdele! Já jsem zapomněl, že tady je ten boss fight úplně. Kurva. Tome, já tě zdravím, kámo. Tome, ne, tohle už je tak 12. stream. Všechny záznamy budou na YouTube, já se k tomu už asi teďka co nejdřív dostanu. Ještě, já mám totiž teďka strašně moc práce, ale to mi od prvního úplně končí, takže pak všechny záznamy budou na YouTube a budeš se na to moc podívat zpětně. Tomáš, ještě jednou tě zdravím, Fifinko, CCL, Švédo, Páťo, zdravím tě, kámo, i tebe, Haničko. A jdeme na to! Teďka nás tady čeká zabití této potvory. To přežijeme tady tohle. To furt si myslím, že se dá přežít. CCL, ne, já jako cvičit budu furt a pořád a vždycky, to se nemusí bát. To je můj. Kurva, co je? Já jsem běhl do nějakého bordelu. To mi nikdo neřekl. Tak jo, hned začátek streamu bude takový náročný boss fight. Jasný, Tome, jasný, to taky chápu. A jak říkám, zítra nahraju možná hnedka další dva díly a tak postupně pěkně, OK. Tak jo, jdeme se soustředit. Tak soustředit.
Tak soustředění nám moc nepomáhá teda. Ne, to dáme, to dáme. Hej, Milan Fitness, zdravím tě. Chtěl jsem se tě zeptat, je mi 15, čím o 12. Milane, to, hele, víš co, to bych musel vidět, to, víš co, to ti takhle nikdo neřekne, a kdo jo, tak jen hádá. Tele! Obrovská potvora. Piču, jste debilní. Zechcanej. Nemůžeš prostě v klidu umřít. Jsem si naběhl. Maria, to je kráva. Hej, to je nezmar. Kurva, co se děje? Ty vole, on se odlepuje. Ten retard se jaksi odlepuje. Dele, to na, hej, to je začátek, tohle je začátek streamu jak kráva, ty vole. Začneme úplně od začátku, jsem se lekl, sorry. Jsem se lekl jak svině, jsem ho viděl, jak už ke mně běží, já jsem viděl, že už mu... Jo, dobrý. Takže... Pokračujeme tady, to je dobrý. Tak na hodinu, ne, to dáme, to dáme. Hele, už jsme se posunuli, už jsme se posunuli. Teďka za sněho něco upadlo. Milane, nemůžeš, určitě ne. Páťo, plamenomet, hele, možná na pozdější fázi. Já to hážu moc blízko, no. Ne, nemůžeš, Milane.
svaly jsou o těžkých váhách. Pokud chceš, aby jsi rostl, musíš zvedat těžké váhy. Musíš tomu dávat impuls. Ty rozumíš. Dobře. Kurva, já už mám to. To je nezmár, vole, debilní. Ten pičus mě tady vždycky, vole, openetruje. Hej, hej, hej. Abych tě nejdřív zabít tady toho menšího debila, jako. Nezničím se v 15 letech těžkýma váhama. Když budeš cvičit dobře a kvalitně, tak ne. Když budeš cvičit nekvalitně a hloupě, tak ano. Ty vole. My si nejdřív musíme dát lékárničku. Tomáši, zdar jak svině. No tohle bude makačka. Ty vole, ona se léčí pomalu. To je na hovno. Všichni říkají, že v 15, když budu cvičit s českýma váhama, tak se budu ničit. Tak ti všichni jsou idioti, co se v tom hovno vyznají, tak ti to řeknu prostě. Proč bys měl v 15 letech ničit tím, že budeš zvedat jako těžký váhy? Já se nebavím o tom, aby slavě přepoval 200 kilo, nebo cokoliv takového, ale prostě nebál se zvedat těžký váhy, prostě. Jo? Prostě když třeba maximálně zvedneš na dřep třeba 50 kilo, tak se prostě pokusí těch 50 dřepnou, pomalu to navyšovat. To jsou těžký váhy, víš co? Prostě tvoje těžký váhy. Zvedat u sebe svoje maxima, kámo. O tom to je. Jsem se kurva netrefil. Jenom ať Abby chcípa za to, co udělala. Jo, teď se jim stíme. Švedo, nevím, co myslíš, počkej, co myslíš, myslíš ty vousy, nebo? Teďka, kámo, nevím, co myslíš, co to bude. Hej, ale už mě začíná srát. Chápu, no, a pumpování mě neporostou. Někdo říká, endomorfové pumpujou a ektomorfové těžký váhy. Bože, to musí taky říkat nějaký idiot. Víš co, já se teďka chci věnovat řekám, jo, prostě, ale to jsou nesmysly, jako co tady říkáš, nebo to, co ti kdo nějaký takovýhle věci říká. To jsou fakt nesmysly. Prostě svaly rostou tím, že jim tělo dává impuls, prostě aby rostlo, ne, víš co? Ah!
Já si toho druhého piču se vždycky nevšimnu. Ten kripl tady vybouchne, tak to hej, už začíná srát. Přátelé, soustřeďme se. On vyšel tady zas, to se nečeká. Ticho! Slyšel z bobku? Splidni se. Hej, to se nedá, ty vole. Musím jít po tom malým nejdřív. Jo, jako toho malýho bych měl zabít jako prvního, no. Já si nestihnu ani vyrobit, vole, granát nebo něco. Bertiku, nech toho! Jsi šel? Dneska už zlobil dost. Nebudeš tady lozit. Já to prostě nedám, ty vole. Já to prostě nedám. Piči. Dobře, Hanička píše v klidu. Dobře, tak se nebudeme nervovat. Je to prdele. Mám čím zastřelit, ty vole. Ale mám vodu. Ty vole, poslední ráno jsem ho zabil. Přátelé, teda doufám, že jsem ho zabil. Bože, tohle byla hrozná píčovina. No, s pánem bohem, ty moc Ebino nemachruj, ty vole. Tady teďka tak 30krát umřela. Bo 30krát možná ne, ale... Jako chápete mě. Díky moc, přátelé. Boss fight máme úspěšně za sebou.
Tak, a ještě to tady musíme prohledat a zkusit najít cokoliv, cokoliv. Dobrý. Dobrý, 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 obvazí. Ber, ber cokoliv. Ten druhej je taky mrtvej. No snad jo. Pavle Pátý, zdravím tě kámo, vím, že jsi Pavel V, ale prostě já ti budu říkat Pavel. Co to je? Co to je? Tady někdo je? Tam někdo hekal. Hekla si. No. To nic nemění na to. Ono to žije? O čem kurva mluví? Plno třaskaviny. Ale jdeme radši profesní nástroje. Dostali jsme bronzovou trofej. Plešoune, zdravím tě. Aha, aha. Tam něco, ale tak, jestli to před náma utíká nebo tak. A jinak ano, no, za tu dobu už musí mít ta mařka tu ruku tak pětkrát uříznutou. To je, to bylo to, co z něho odpadlo, z toho velkého, nebo co to tady před náma teďka utíká? Nebo nějaký alien? No, nevím, uvidíme. Dobře, posral jsem se teď strachy. Regulérně, teď jsem se posral strachy. Fakt jako jsem si prostě lehce ukákl teďka. Tohle je jak z filmu The Thing. A toho zmrda prostě upálím. Tak možná neupálím. To není alien, ale sputnik. Ty vole, to by mi musel vylízt z Báchora, Ebině, nebo z Bicáku. Tak já ho zkusím zabít tady touhle zbraní. Pro tohle asi nejsilnější. Dobře, trefili jsme ho. Nesmrtelný pičus. Kde je? Ty vole, teď jsem ho trefil tou nejsilnější zbraní třikrát. Lukáši, zdravím tě. To je pičus. Tohle taky nebude prdel. Martio, zdravím tě, kámo. Vylez ty buzerem, ty. Aha.
jsem za smrtvej. Toho velkého bose jsme zabili, ale tenhle parchant nám asi ještě... Navíc je to nějaký parkourista, vole. A vůbec někde. Se netrefil. On ani teď se netrefil. Já už ho zase nemám jako čím zabít. Teď co? A jako teď po něm mám hodit. Jeden náboj dobrotovnice má. Tak se musím trefit. Nejhorší je, že já nevím, kde je vždycky, já slyším zvuk. Ale je. Ty vole, nežije. Já jsem ho zabil tou poslední ránou. Marťo, poslední 3 dny a jdete na nový místo. Už se nemůžeš dočkat, co kámo? Efekty ohně a tak dále, ale celkově ten vizuál, ta grafika, třeba i ty detaily jsou úplně nejvíc uchvatný. Tak jo, dali jsme to, přátelé, výborně. Výborně. Jak kamarádi, je mou milou povinností vám připomenout, že tady na YouTube se můžete přidat do skupiny. Tohle pod videem je připojit se a díky tomu získáte nějaké výhody, nějaká privilegia. Ale také díky tomu můžu častěji a déle streamovat. Takže kdo má zájem, mrkněte se na to, je to prostě různá, je to taková podpora, samozřejmě, jinak. No a my už teda konečně snad odsaď vypadneme tady z toho bordela. Jo, když tady budeme chvíli, tak vám ukážeme. Jo, jasný, to nebude problém, Marťo. Mám jeden náboj, ty vole, do pistole, tak snad to... Jeden náboj do pistole, tak snad... Kurva, tady už teďka chvilku nebudou nepřátelé. Jako těch jsem si teďka užil až. 20 tablet. Ale podíváme se, co tady mám za tablety. Ne, tlumič nepotřebuji. Dobrý. Tohle mi nikdo neuvěří.
2. Ty vole, jsem myslel, že tam mám být. A taky že jo, ty vole. Konečně venku. Tohle je grafika, kamarádi, teď se dívejte, ty jo. Prostě ty. Mazec. Ty vole, lev, dobrý lev, to je lev. Co teď? Co teď? Ty ukázky a ten příběh, ten postup toho příběhu, to je to nejlepší. Jaké to je, kámo, jedna z nejlepších her, co jsem vyhrál. Bohužel už se blížíme ke konci, kamarádi, jakože už se blížíme ke konci té hře. Na druhou stranu, tak jako už máme nahráno, že tady kolik? Přes 20 hodin už máme. Pesánek a ona ho Eli zastřelila, ty vole. Čo to má pracky, vole, dívej se na to. Pesánek. Hele, to se nedá srovnávat s Death Strandingem. Ale kdybych si měl vybrat mezi Death Strandingem a tímto, tak tohle vyhraje. Teď jsem to, že Ellie je všechny zabila. Tady tu těhotnou babu jsme zabili. Mám jednu ruku dlouhou. Ona je zase, aha, zase se jí zdá sen. Furt se vrací k tomu, jaký Joel zabil tatínka, no.
No. Třetí den v Seattlu. Tady ten třetí den Ellie všechny zabila, no, tady, co jsme, na který jsme teďka koukali. Čtěte ten picák. No, myslím, že za Ellie byly ty pasáže těžší než za ní. Owen? Just me. What are you still doing up? I was changing her bandages. Can't believe she's on her feet already. Yeah, well, scars are tough. Byli u záda. Love doesn't want to leave Seattle. Owen invited them to come to Santa Barbara. That is very Owen. That's a little Owen. I figured you'd have talked him out of going by now. Actually, I'm going with them. But not if you come. What? Ale jenom si nejdeš ty. But I don't. There's nothing to fall for. Isaac's top scar killer suddenly had a change of heart. Nothing to do with Owen. Right. I haven't always done the right thing. You're a piece of shit, Abby. You always have been. I'm done with you. You want to do right by these kids? Get out of their lives before you screw them over too. Celkem drsná, ty vole. Ale zase dívejte ty ramena. A dívejte tu ruku brutální. Pičo, dívej se, vole. Kulturistka regulární. Teď nic tady řeším s Ebinou, vole. Victor's dad. Love coming around. He will. Zároveň ženský to nejhorší, souhlasím. He's pretty worked up. He ran out this Hele, Tomáši, stejná doba, co hraješ za Ellie, tak stejnou dobu hraješ i za Ebinu. A jako už jsme teďka ve fázi, kdy se potkají, jo, takže... Danieli, čau. Možná už teďka. What could happen to her? Sometimes parents are held responsible for their children's sins. Tam přijde Ellie. She'll probably be fine. Are there options for helping her? He can't convince her to leave. No one could. I'm more worried of what she'd do to him. Lev! Lev! You know,
Žraloci. Sharks. Love sharks, but hates the ocean up. I really opened up to you. We bonded over our shared fear of dying. You said you were brave. You hear that? Jenže to už je možná Ellie, a ne Lev. Ty vole, Karcharodon. Hey, it's okay. It's okay. She just wants to play. Hey, girl. Pešánek. She won't hurt you. Okay, watch. Pešánek, pojď, miminko. To je lumpik. Tak přátelé, teď si budeme 3 hodiny hrát s pesánkem. Podívejte, jak on má hračičku. Co to bylo? To je lumpik. Podívej, jak zlobí. Udělej to, ty děvko. Jestli chce pes hrát, tak si s ním taky budeš hrát, rozumíš? She's not going to bite, right? No, nope. I promise. Huh. No, Ellie ho zastřelí, ne? Can I do it again? I think she would love that. Co to je, ten pesánek? A teď chceš se mnou, ten lumpík. To schválně dělají, ty vole. Oni to dělají schválně, protože toho psa si zamiluješ. Pak ho Ellie zastřelí jen tak. Nebo to ten pes po ní vyjel, že jako. To mě sere. Vorváň! Se dozvíme, proč se ho stříhal. I heard some of your people calling him Lily. Teď se rozumíme přesně, jak to bylo. I didn't understand why he was questioning the laws. Hop. Traditions. When he explained to me. Já jsem to říkal v minulý stream. On je holka v, on je klub v holčičím těle, nebo naopak. Zdál. Takže on je holka v klučičím těle, no. Takže, ne, takže je holka v klučičím těle. Teda kecám, takže je to kluk v holčičím těle, tak. Nebo já už kurva nevím, no něco z toho. Něco, co je dnes moderní, si si asi tak, no. Last week he got assigned his role in the community. He wanted to be a soldier like me, but they decided he was to be a wife to one of the elders. It's tradition. Our kid.
Aha, takže je to holka. Where is Santa Barbara? It's in California. Where's California? Okay, so look, this is Seattle, and this is Santa Barbara. And our island? It's too small to see, but it would be up here. It's so far. Yeah. Good. Good boy. Chobotnica, to je přímo krakatica tohle, přátelé, obecná. Když ti krakatica záda ukáže náladu máš mizernou. Dáme mu tady tričko, tričko úhoře. Najdeme něco lepšího než tyhle teplý trička. Ale tady to tričko s tulením je sexy. Tak, co mu najdeme, aby jsme si ho udobřili? Tady věštící kouli. Pěkně. See anything worthwhile? No. Keep looking. Keep looking. Ale co se to děje? Šaty. Ale tak, když chce být kluk, tak bychom neměli tady takový, jako ještě dárky mu dávat. Dáme mu třeba dildo. Tam nejde jít. Aha, aha. Žralok. Přátelé, Karcharodon. Tomu dáme. Karcharodona. It's perfect. Smells wrong. No. Stop stealing my stuff, please. I'm sorry, I didn't realize you owned everything in the aquarium. Yeah, well, my aquarium, my stuff. I'm just kidding. Take whatever you want. You can. Have you seen Lev? Yeah, he's down that hall. Can I talk to you? I'll catch up. Okay. Vyhoním tě, nebo co? Couldn't tell I was joking. I suck with kids. Yeah. They really like you, though. So, come to Santa Barbara, right? I can't. Ta tvoje těhotná frnda nechce. You know why. We can figure this out. No, no, it isn't. I know. I know it's a fucking mess. I know. But we can choose to be happy. Happy. Čekáš děcko tam s tou, ty vole? Hear that?
He's going after her. After who? His mom. She's gonna kill him, Abby. Is the boat ready? Not yet. How much time do you need? A few hours. Fuck. We'll head him off. We'll grab a boat from the marine. Hey, she just had surgery. I'm fine. How else am I gonna find him? I'll go with you. Owen? They're heading to the fucking island. Aha, a teď je Ellie, oni se budou hádat. Teď se budou hádat a Ellie je zastřelí. I can help. Yeah, by staying here and fixing the fucking sailboat. Get your priorities straight. Yara, let's go. There's the marina. How you doing? I'm good. Okay. Jak si na tom? Mám jednu ruku dlouhou. Do wolves use this place? We dock some of our boats there. Okay. Ještě ho tady prohledáme. Jestli se tady třeba náhodou neválí nějaká mince, ty vole, dívej se, no. Kansas, Osas, no, nádhera. Owen je hnusák, proč? Tak on odjakživa asi miloval Ebinu. Ale Ebina ho vyfakovala, teď se s ním zase vyspala, víš co? Ve výsledku za to může Ebina. A Alien všechny zabila. Co to pěkně rýmuje, kurva. Here. I've got you. I can do it. CCL, co bude po této hře, jako co budeme streamovat, až tuhle hru dohráme, hele, uvidíme, na čem se domluvíme, CCL. Jo, čistě na domluvě. Když se domluvíme, SpongeBobovi? How do we get to your village in one piece? There are blind spots along the coast we can boat into. From there, we'll follow backwards. They're safe? Mm-hmm. Safest option we have. No ty vole, nevím, dostat se do vesnice z Izvencu, to nebude prdel. Does he get what he's walking into? Probably did. He's got a soft spot. I mean, it's his mom. Snowrunner? Klidně. Klidně můžeme dát Snowrunner pak. Kecací video Fifinko by taky jako mohlo být, já, že třeba ty neděle to, ale víš co, já teďka fakt chci vědět, co bude dál, jak ta hra dopadne, jo, co se bude, nebude dít, víš jako. Seattle, americký město, nejčastěji v roce prší. Do této hry to sedí. A tady chci je často, no. A tablety, ber, nasypeme to. Tak. Kurva. Nemáme nic na to, to je škoda. My nemáme vůbec náboje, ty vole. Looks like we'll have to go around. Co to je, to je kanál? Myslím, že je to nějaká pas nebo něco. Takže je to pasy. Try and keep your arm dry. Too late for that.
Hele, hafaní, Bertík chrápe vedle, že tam je od podlahy asi větší zima a všechny čivavy mile žijou tady, tady kolem těla. Usnuli dneska, když jsme dělali hodně bordel, asi víš, tak jsou unavení a chrápají a prdijou. A na to už jsem si zvykl. Kde je ta frnda? Pořád. Pusně k tomu jedno ručko. Eby na naše kulturistka, prosím vás, proto je to lehoučky. A ty s tím háže. Tady nic, tady nic. Takže tady. Come on, baby, like my fire. Oblujáci moji jsou hodní. Dneska jsem si koupil melon, přátelé, celý 7-kilovej. Asi až do streamu, tak se do něho pustím, kurva. Tam říkám. A tady máme to pobřeží. Pobřeží slonoviny. Budeme za chvilku mezi zizvencema, přímo v její vesnici, jako to zas, jako nebude prdel. Ale... A my si poradíme. Melou, no snad jo. Antik, co? Antik nebo co? Romantik, ne? Tam má být. Jako, nebo ne? Nevím, pičus. Heroes? Počkejte, ale tam bylo, v angličtině to bylo Heroes, ne? Já nevím. Snad to nebyla nějaká nápověda, kurva, k trezoru. Já mám melouny jako hodně rád, no. Melounu, jako bych se mohl užrat. Melouni jsou kámoši. Geralde, čau. Tak, tady je to asi všechno. Můžeme pokračovat nahoru. Co to kurva je? I'll go get a boat and pick you up here. But no, I can help. Not with this. I got it. Okay. Kdo tam střílí po kom? To jako zizvenci s těma wolfama? Asi jo, že? To jako kdo jiný? Pochybuju, že by takhle střílili po lvovi. Ale jak už jsem daleko, myslím si, že tak plus minus ve 3/4 už jsme. Streamujeme to teďka každý večer. Z 10 nebo z kolikatí večerů jsme akorát jeden večer vynechali k nám. Jinak jdeme každý den od vydání hry. I ta grafika je brutální, čumte na to. Piče, dej to, prdele! Shit! This sniper's a fucking bro. What are you doing out here? The boats. We were supposed to hit the island tonight. Then this pendejo showed up. Pendejo. I sent the guy to call for help.
Backup should be on the way. Should be. I need one of those boats. Now. Why? Ask me later. Then I guess you're gonna help me take this guy out. Let's do it. Dobře, jdeme sejmout snajpera. Ale jak na to? Stay low. No, hej, to mají dobře, mě ta grafika je úplně neuvěřitelná. Don't worry, we'll get him. Wow! This way. Kurva, tady to lítá. Ty pasáže a i vědnice s tím sniperem se mi to líbilo. Au! Vystřel. Hold on. Au. Dobře. Stay low. Dobře, to se mi moc nepovedlo. Uznávám. Tome, zdravím tě, kámo. Přebíj. Dobrý. This way. See. Almost got myself fucking killed. No, jak se spíče, Epino, co ti mám povídat? Through here. Dobrý den, pane. Plno lékárniček. To si hnedka jedu dáme. Nehučí mi PlayStation 4, už jsi na to myslím ptal. Občas mi maximálně hučí v kládě, jako. Ale to prostě, protože jsem sám a nikdo mě nemá rád, ale... Ty vole, kam teď? Aha! To mají dobře udělané, dívejte na to. Mně ne, mně ne. What next? Tak tady asi ne, kurva. Jak teď? Jak teď? Fifinko, asi dělám srandu, pár lidí mě má rádo. Třeba moje maminka. Si lékárničku. A i vy mě máte rádi. A no, tak to, toho si vážím, přátelé. Já jsem zřejmě měl srandu. Ebina nám umřela, vole, do prdele. Tady nás teďka, já nevím jak tady to, jak to tady teďka udělám. Co, jak to tady teď udělat, kurva? Tady nemůžu. Míšo, zdravím tě. Tak, ale jak teďka tady dál? Hey, over here. To je piča.
lítá kolem nás. Inside of that garage. We can use this as cover. I'm right behind you. Go. The car's falling apart. We gotta move. Ty vole. Go, go. That's good. Oh shit. We should be going after them. Still the goddamn island. Tak, no a teď už si ho vychutnáme, toho pochcanýho snajpera. Tady si vezmeme tyčinku. Dobrý. No a teď toho snajpříka zblízka pěkně potrestáme. Martine, zdravím tě, jak se vede, ale v rámci možností. Tak. Kurva, co tady jsou ještě další nějací důvodci? Ne, to je furt ten sniper, ty vole. Hej, ten je hodně drsný. Tady moc teda lítat kolem toho snajpera do prdele nechci. Jak se kzichtí Abina, na sraně, dívejte se, ten její výraz. Takhle vypadá, i když na záchodě kaká určitě. Geralde, i já tě mám rád, kamaráde. Wow. Běžte po něm, ano. Nemám HPčka, ty vole. CCL, ty nehraješ hry? Ty vole. Takže na ně koukáš, jo? Tady mám takový pocit, že to taky bude obrovský těžký. Zabije. Já totiž jsou tady jako to kladivo, víte co?
Fuck, he's doing it again. Já, tam je ten sniper, no. To piče, dívej se, kolik jí ubral HPček, kole, pízdě debilní. Ty vole, no tak. Do piči. Pasáž. Díky tomu plamanometu zvládneme. Fuck, he's doing it again. Jenže co pak, ty vole? Dobře. Plno třeskavý. No a co mám udělat teďka, ty vole? Když se leknu, tak se směješ. A v této hře se lekám celkem dost, že to si budem povídat. Filmu The Thing. Tady je i ten zíčus. Dobrý. Bouka. Umírám, ale posunuli jsme se. Snickerská, výborně. Vydrž chvilku, frajere. Vydrž chvilku, já to tady potřebuji ještě prohledat. Ideálně ještě najít nějakou lékárničku nebo něco. Ale to už asi nenajdem. Snajpra. Ej, vlastně už ho musím trefit. No jasný. Dobře,
Že to mají taky dobře udělaný, tak tu pasáž se snajperem. Fakt ale. Minulej stream, ta cesta do oblak. Teďka tady sniperový rifle. No, vem to bokem, tak jsem to vzal bokem, ty čuráku. No, to mi zase radíš, vole, buzerante. Kristova noho, no, vem to bokem. Nemáš kryt, ne, debile. To je Tommy. To je Tommy, ty vole. Kamarádi, to je Tommy. To je Joelův brácha. To je Joelův brácha, ty vole. No ale zase stálo to za to. 7 let tu hru dělali, ale dívej se, jak vypadá. To je umělecký dílo mistrovský. Ale je to čelu brácha. Já už jsem ho viděl. To je on. To je čelu brácha. Já ho nechci zabít, to je Joelův brácha. Sicil, nevím. Želu brácha i zabil kamaráda. Jako nevím to na 100%, že je to Joelův brácha. Ale podle mě jo. A ještě do toho ta hudba, že? Taková jako agresivní, vaginální. Je to Joelův brácha, kurva. A já říkám, ho zabiju, pičo, hajzla. Vůbec ne, nechci ho zabít. Jak seriál to bude, Míšo? Doesn't matter. Let's get Levin, get back to the aquarium. Come on.
I'll take that boat. To je fakt nejlepší, že kdyby si měl vybrat mezi Ellie a Abby, tak ty vole, tak si vybereš Ellie jen proto, že uznáš déle, ty vole. Teď jedeme na ostrov Scarfaceu a Zizvencu. Hele, seriál nebude až tak brutální, to nemůžeš vidět, CCL, teda promiň Tomáši, protože je to od HBO a jako, ti si tam můžou dovolit dát cokoliv. Jako pochybuju, že tam asi budou zabít těhotný ženský, jak tady ve hře. Across the island. Shit. What about your people? They'll take back trails. They won't see them. No, myslíš, že to bude tak jednoduchý, frajerko? Hej, ta grafika tady toho lesa, jak v Kingdom Come. Já si prdele, že mám něco ještí. Yeah, that's what my friends told me. They'll use this storm as a cover for the attack. Unless Isaac changes his mind. Ta grafika je úplně úplatná. What does he want? An end to the fighting. But at what cost? At this point? Any cost. Up here. Are you good climbing that? It's the fastest way. No. A zase jsme to dneska posunuli, že? Abby, grabbing supplies, just in case. Další mince. Idaho. Tak, a máme plno lepicích pásek, co můžeme vytvořit z nich. Kurva. Nic. Tak, tu lepicí pásku tady necháme. Ježišmarja. Dobrý den. Jak se vám visí? Jak má ty vnitřnosti? Pohledu jsme dorazili v chvíli pobřeží kolem 3 hodiny. Všechno za sebou se nachází na jihu, tak nevím se tady. Mohlo by to být dobré místo na setkání. Proč nám pomáháš? Lev asked me the same thing. I guess you don't deserve this. But also, I needed to. I had to. Taky jsem to sama potřebovala. Svrběla mě totiž minda. Ty vole. Čumte na to. Is that your village? No, it's Haven. Ours is further inland. Tak to je hodně brutální. Hodně brutální. Tak to bude ještě čurina, přátelé. Kurva, nejec.
teď tady bude predátor. Uslyšíš jenom takový to. Ty jeho, vole, chrapění predátorovo. The whole island is on alert now. We need to hurry. God damn it, Isaac. Však musíme sebou hodit tě. Jdu za tebou. Follow me. How many people live here? Around 1,000. How many soldiers? Kolik tisíc? Half of us are trained in combat. What are the other half gonna do when my people get here? Some will hide. Most will fight. Většina bude bojovat. Fight to freedom. A nebo jestli odsaď se tady teďka neobjeví predátor, tak se tady objeví opice. A bude to zánik planety opic. Tak je tomu celkem podobný. A nebo se tady objeví Groot. A nebo Hodor. Podobná chatka byla v Midsommaru, že? Ve filmu. To vzhledem k tomu, že se tady svítí. A že tady jako někdo kuchtí žrádlo. Zajíc. Markusy, věřím, že by následovně je blablabla. Lucia. Where is everyone? Tak jako nám by se hodilo, kdyby se tam, rozumíte, kdyby se tam ti blbci vyvraždili mezi sebou a my jsme pak měli volný průchod, jako to by byl úplný ideál. Taková mi dá. Tady ještě jedna budova. Jo, ta není otevřená. Ta je jenom tady na kraji, to nevadí, se podíváme, jestli tady něco. No dívej, dívej se. Tam je vyřezaná matka. Ve stromě. May her light guide us through the storm. When you're lost in the darkness. Look for the light. Na nový Assassin se těším hodně, kámo, hodně. No tak to posunu. Pojď, ty máš sílu, Ebino. Ty s těma svýma prackama, vole. Pitičko. To já bych nechtěl žít v části světa, kde by furt chcelo, že? Nebo jako třeba polovinu dnu. Musí být hrozně depresivní. Jak by vám taky dát, když prší, ale víš, jako představ, že by fakt pršelo furt. Víš co, Švédo? Jak by vám taky rád, když jako zaprší, nebo to čerstvější vzduch, tohle všechno, ochladí se, že jo, v létě, super. A zkusit představit, že by fakt jako chcelo skoro pořád. Ještě furt všechno mokrý, vlhký, jako nemyslím u ženských, jo, ale venku a takhle. Tak je zkusíme. Jak to tady udělat?
Nechoď sem, kurva. Je tak dělá si prdel. Jak najebanejch. Ty vole, tohle si budeme chtít prolist jako potichu. To bude hodně těžký. Ale já jsem starý jako tichej prolízat, že jo? Ale Skotsko je nádherný země. Od Williama Wallace. Neotáčej se, Mařko, bude to pro tebe lepší. Slyšel jsi? A nechoď už tak daleko. Co to bylo, ty vole? Ona tam padala, tak viděli jste to. Joel tady dneska není, no. Tak ono taky už je neděle půl jedenácté, víte co? Leave me alone. Find our true strength. I'm not ready. For the sake of your... Huh? Jak to, že mě kurva viděli? Já jsem myslel, že tam jde vyskočit do prdele. Já jsem piča. Ty vole, dali jsme to. Že nás budou honit nebo něco. Kde je vlastně ta naše jednoruká kamarádka? Henry, vele, zdravím tě. Vidíte, já jsem si toho nevšiml. Ta armáda, jak tam pluje. To bude masakr. Odkud to jde? Aha. Aha, počkej, my musíme tady. Yara, back in the logging camp. Where were they taking the kids? There's shelters everywhere. Things get really bad. We'll take them off the island. Good. We need to stay here.
get your supplies and let's go. Okay. Počkej, že tady pozbíráme. Furt taky spěcháte. Ale jako celkově... Ale jako celkově, co se musí nechat, tak ta hra je fakt jako dost dlouhá. Na to, že je to jako prostě jako single player, jako ta, jak se tomu říká, jako přímočará hra, je to úplně super. Jo, tady psali zápisy, jasně. Můžeš slíst dolů, kurva? No. I ta grafika toho lesa je asi to nejhezčí tady v té hře. Dobrý den. Tady se zbrojím, to není dobrý. Vždycky, když se zbrojíš, to znamená jednu jedinou věc. Já uvidím, jaký ten konec bude, víš co, až se k němu dostanu. Drogi. Až se k němu dostanu, pak sám posoudím, nebo my, co tady se mnou koukáte, tak posoudíme všichni. Jestli je to dobrý, špatný, anebo je to třeba jenom kokainům. Já se ještě půjdu podívat tady vedle. O, do prdele, tady je to jakási sektářská místnostka, ty vole. Pochcaní pohání. Má prorokyně, vyslyš má slova. Moira byla silná schopná bojovnice, chobotnice. Dokud na vlastně oči neviděla, jaký manžel je rytku z mskry vlci. Teď se v noci probouzí s kříkem a při sebe menším kůl křičí. Na to můžu říct jenom did die. Ty daj. Když umřel, počkej, lék nějaký ber. Když umřel, tak umřel. Dobrá tedy, jdeme dál. Já jdu ještě vlastně tady si nějak upravit zbraň nebo něco. Tak a co si vytuníme? Teď to bude mít hodně. Počkej, kadence střelí, stabilita, poškození. Takový tady má 4x přibližně a to se nám hodí, jako víš co. Já věřím, že nás toho ještě čeká dost. To jako věřím. Jako střelba dávku, tak budíš. Míšo, vždycky hraju všechny hry na tu nejtěžší obtížnost. Ať je to nějaká výzva, ať je to nějaký challenge. Takže tak, kámo.
Ty vole. Vesmírná rozhledna. Že tady všude jsou ty kapradiny, protože ve stínu kapradiny srál. I ta grafika je úplně uchvatná. To je ta tlustá mařka. Zkusíme se jí vyhnout. Tady ty vole, to kukuřičný pole, to je jak v Outlast 2, anebo jak kdyby tady, nebo Jeeper Creeper, ty vole. Jenže jak my se tam dostaneme? Za prvé tady teďka i já vidím hovno. Nejhorší, že fakt tady já vidím kulovi. Se vrací do prdele. A jsme v piči. Jsme nějaký věci, ale hlavní je, přátelé, nenechat se upéct v peci. Doufám, že se tam ten pičus neotočí, když i tam ten jako je nebezpečný. No. To je v prdelích, tady je všude jak najebanejch. A potřeba by ten chuj se taky otočil někam do říti. Takže teď mě zase tam vadí tamten. Ten to tady obchází. Kurva. To je hodně na hovno. Ty vole. Hej, jak aj tady ty kapky, že? A toto mají tak uchvatně udělaný. Kurva, kap teď. Tady.
Hej, dali jsme to na pána. Na pána jsme to dali. Ty vole, a bez... Vlastně jednoho jsme zabili, nebo dva jsme zabili, jednoho nebo dva, ale dali jsme to na pána. I hurt myself today. A dali jsme to luxusně, Viktore, musíš uznat. I focus on the pay. Jo, vyžerím to tady. Seber všechno možné a nemožné. Dobře ty, že jo, jako zadařilo se. Kurva. Tak jdeme dál. Počkej, tady bylo, že bych vytvořil. No tak použijeme tu lékárničku a vytvoříme novou. Lukix, jak jsem řekl, uvidíme, na čem se domluvíme, co bude další hráč, dohráme tohle. Jo, ne, prostě domluvíme se, kamarádi. A nebo to pak budeme třeba víc střídat, ale hlavně, já mám předobjednávku hry Ghost of the Tsushima, jo. Takže počítám, že to pak budeme hrát, že jo. Nebo že budete chtít, abych to streamoval. A to bude třeba hra jako na pěkně dlouho. Já bych chtěl toho koníka. Tome, nevím, co myslíš? Počkej, jakýho koníka? Jakýho koníka myslíš? Koukněte na toho. Flinty, aby pomoct mi. Ale no jo, vydrž furt. Jo, jak se tam houpal, aha. Já jsem si říkal, jako hru, víš, Tome. O kurva. Oni ho zabili. A nebe ho lev zabil? Lev ji zabil. Musím streamovat. Takže on nebo ona, nebo co to je, zabil svou vlastní matku. Brutus. Takže si to byla blbá psychopatka. Taky pořezaný. Vypadá trošku jak Yamamba. Počkej, tady něco bylo? Ne. Začala mě honit prý. No tak ono, jako... Když mu začne honit jeho vlastní matka, je to takový divný, no, ale... Třeba to tady tíhle... Zízvenci tak mají rádi, no. Aha, začíná válka. Já teď si vem, čím si Abby vším projde a pak se vrátí a vidí, jak Ellie jim zabije psa, tu těhotnou a jeho přítele.
je Brutus. How far's Haven? Not close, but it's our best chance. Just keep following us. Co to je grafika, ty vole? Rozechcalo se nám. Já se omlouvám, přátelé. Všichni odešli bojovat s vlky. Kdo pak by se vlka bál? Další šíp? Hej, my už máme šípo jak svině. Třaskavina, můžeme ji využít? Nemůžem, kurva. Může tady, dobrý. Dobrý. Lékárnička plno, to je škoda. Co ruka? Doroste. Doroste ruka. Our faith doesn't make us immortal. Loss is around every corner. But our faith guides us to find the strength to rise above that loss. She guides us. A vracíme se ke zbytkům civilizace. A tady už se střílí, no. Tady už se válčí. Get inside, quickly. Abby je teďka taky vlastně proti všem. Další náboj, výborně. Flaška. Nic. Fapesník. We're leaving so many people behind. We can't help them. I know. Stay close to me. Okay. Teďka uvidíme, jestli to půjde udělat tak, aby jsme jako jen tiše prošli mezi těma, co tady se navzájem zabíjí, no. Zatím to teda vypadá, že zizvenci Zizvenci dostávají na prdel. Hej, ale zabít koně. Chudák. Koníček. Zomrel. Já bych se doma. Vy to tady očividně znáte líp než já. Ale tady to další. Lepicí páska. Kurva, mám všeho plno. Já buď to mám plný, anebo nemám nic, to je na hovno. To tady ty věci nechávám. Can we get away from these guys? Yeah. Musíme to tady vždycky všude a všechno vylutovat, hele, náboj, výborně.
obchodním autem. Už jdu, v klidu. Další mrtví. A vzhledem k tomu, že zizvenci používají hlavně luky a šípy, tak očividně střílijou vojáci BLF. Voda, výborně, tu chcem. Teď je to zase taková klidná pasáže. Předtím jsme tam procházeli těma vesnicema a tím. Ale stejně se mi zdá, a nevím, jestli je to třeba proto, že teďka už jsem se to naučil líp, jo? To, přátelé, jako nevím. Ale zdá se mi, že za tu Abby je to lehčí. Ty vole, a jedna třeba. Ty vole, ale mrtvá. Aha. Ale mrtvá. Aha, ona půjde proti svým, ty vole. Izák? Aha. Isaac. What the hell are you doing? I need you to hear me out. What's that behind you? He saved my life. Move out of the way. We'll deal with you back home. He's not one of them, please. Abby, move. God damn it, he's just a kid. You have 3 seconds to get away from that scar. One. You really gonna shoot me? Two. I'm not fucking moving. No! We need to move. Hej, ale přesně, když si tak vezmeš, tak Abby nikdo nezůstal. No. Oh my god, she's gone. Come on. Those were your fucking people. Hey, you're my people. Listen to me. We're gonna have to fight to get out of this, okay? And then I need you to show us to those boats. We don't let anybody stop us. Yeah. Chudák, tento ty vole taky schytává, no, ale... Okay. Jako je to fakt, jako Lubo. Ty vole, jako Abby nikdo nezůstal, jakože vůbec nikdo. Ale i tak jako Jorah nemusela zabíjet. Ale tohle bylo hodně brutální. Ten Izák jako ještě taky asi zařve, si myslím. Nebo jako kdyby Izák zrovna přežil. Smrt jeden. Vyžerač. Hovado, já mu dám. To zase teďka byla taková šokující scéna. Každopádně přátelé, to bude pro dnešek všechno. Budeme pokračovat zase příště. Dvě hodinky máme za sebou. A zítra pojedeme dál, jo? Sledujte mě na Instagramu, na Instastories, tam vám řeknu plus minus dy přesně, nebo na Discordu, nebo ve Valhalle, však to znáte. Užijte si zbytek neděle. Vy, co koukáte z záznamu, tak dejte like,
vy, co koukáte na život, tak hlavně to zdraví. A zase příště, kamarádi. Ahoj. Čau. Fuh, ty vole, hej, jak tohle dopadne, kurňa, jak tohle dopadne.